jsem Kača. Ahoj, já jsem Kiki a vítáme vás u Vítačky. Rozhodli jsme se natáčet na YouTube, ale sami by nás to nebavilo, tak jsme se rozhodli, že budeme pět. Ano, my jsme BFF prostě. Já jsem Karča, 11 let, říkejte mi Kája. Já jsem Kristýna, Kiki a je mi 13. A od nás můžete očekávat vlogy, challenge a... Úkoly a pravdy. Jo, pravda a úkoly. Jak je to challenge, vlogy. Úkol, pravda. No a prostě takový úkoly, prostě challenge a všechno takový. Prostě a nějaký třeba unboxingy nebo... Prostě můžete od nás očekávat hodně videí. Pavle! A budeme hodně aktivní na YouTube. Ano, a dáme vám i náš Snap Jo, a Instagram. My vám dáme do popisku naše Instagramy, Facebooky, takže fanpage, ask a co jsem ještě neřekla? A Facebooky. Jo, no tak. Nevím, jestli to spadlo dolů nebo... Jo, dolů. Tak? A doufáme, že se vám Vítačka líbila a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!